Dobře, dobrý den. Já bych tedy uvedl reakci na kroky vlády z dnešního dne. Zmínil bych se, že to hlavní téma dnes je zřejmě další rozhodnutí vlády pokračovat v zavádění druhého pilíře penzijní reformy. Vláda přijala prostě další kroky, kterými pokračuje v onom vytváření, anebo pokračuje procesu reformy penzijního systému, způsobem, proti kterému jsme protestovali ve sněmovně, proti kterému jsme hlasovali a podali jsme i stížnost ústavnímu soudu. To znamená to, co nám vadí, ono vyvádění desítek miliard z průběžného systému penzijního do privátních soukromých fondů je proces, který vlastně vláda na něj navazuje a pokračuje i dnešními rozhodnutími a ve svých důsledcích bude znamenat to, co jsme říkali, že se jednak velice oslabí ten základ našeho penzijního systému, průběžný systém, zároveň se tím sníží v dlouhodobě výši těch důchodů pro nízkopříjmové, středně příjmové skupiny a zároveň to celé podstupuje velké riziko, protože my jsme opakovaně poukazovali na to, že v současné době při nejistotě finančních trhů jsme svědky toho, že v zemích střední a východní Evropy naopak řada států ustupovala od tohoto systému reformy penzí. Vláda nicméně nevyslyšela tyto naše postoje, hlasování i protesty a pokračuje dále. A druhé rozhodnutí, se kterým nesouhlasíme, je rozhodnutí, které se týká daně z přidané hodnoty. Vláda pokračuje ve zvyšování DPH po těch zvýšeních, kterých jsme byli svědky. Dále zvyšuje dokonce i tu nižší sazbu, to znamená, že se zvyšuje také cena potravin, léků, základních potřeb. A pokračuje tedy v politice, kdy celou tu váhu svých kroků přesouvá zase na nízkopříjmové a středně příjmové skupiny. A také nevyslyšela to, k čemu jsme ji vyzvali v poslední debatě ve sněmovně, kdy jsme říkali, že vláda by neměla přijímat další protirůstová opatření. To, čemu dnes čelíme jako velkému problému, je snížení ekonomického růstu. A vláda znovu dělá kroky, kterými ten růst podvazuje. A domníváme se, že v tom je ta situace vážná, protože nevidíme žádné kroky vlády, které by stimulovaly růst. Žádné kroky, které by řešily situaci, kdy k nám nepřicházejí nové investice, vláda neprojednává žádné investiční projekty a naopak čelí katastrofální situaci v čerpání evropských peněz. Takže já se obávám, že toto je opět něco, co není ekonomicky promyšlené a znovu může vést k tomu, že se bude pokles ekonomického výkonu země, je prostě důsledek těchto kroků, které nejsou promyšleny, které v oblasti daňové jsou bohužel chaotické a nejsou opřeny o žádnou kalkulaci. A samozřejmě budou mít také dopad na velkou část obyvatelstva, protože opět zvyšují náklady životní.